Dobrý večer. Já se úplně teda na úvod zeptám, kdo z vás se tady dívá na porno? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Děkuju za tu odvážnou ruku. 9. To mi bylo jasný. No tak to přesně odpovídá těm statistikám, že jo? Že se na to dívají všichni. Dobře. Já jsem chtěl mít stand-up o pornu, ale když vidím, že by to jako bavilo asi 7 lidí, tak budu radši mluvit o řemeslnících. Protože mimochodem, samozřejmě nejčastější intro porna je návštěva řemeslníka v domácnosti, že jo? Ono se ukazuje, že ty nymfomanky mají tu domácnost jako v hodně velkým nepořádku, že jo? Mají furt něco rozbitý, že jo? Pračku, myčku, jo? A já teda vím, proč to tak je. Mně to připadne úplně logický. Protože mě vždycky, když navštíví doma řemeslník, tak mám taky pocit, že mě chce jenom vojebat. A většina z nich jsou taky slušně vylízaný, jo, jak jsem pochopil. Já jsem si třeba nedávno objednal komíníka, jo, před topnou sezónou. Prostě přišel komíník, zazvonil zvonek, já jsem otevřel a ve dveřích stál chlap v sáčku, kravatě a košili. A říká, já jsem komíník. No tak vypadal spíš než komíník, jako právník komíníka, jo. A říká, no tak mě ukažte, kde to máte napojený, ten komín, já se na to podívám. Tak jsem ho zavedl do kuchyně, on se na to podíval a říká, no tak nějaký schodky, ne? Jsem donesl schodky, on vylezl na schodky, povolil si kravatu a říkal, no tak nějaký starý noviny, ne? Jsem donesl dnešní Mladou frontu. A on tak sýrky taky nějaký, ne? Donesl jsem sýrky, on vzal ty noviny, podpálil je, otevřel ten komín, hodil to tam, to udělal. On říká, to má tah jak svině toto. To je úplně v cajku ten komín. Tak my jsme se na sebe jako hodně dlouze dívali, jo. Jestli znáte takovou tu scénu ze Smrti krásných srnců, jak se tam s tím psem Holanem na sebe dívají, jo, ten heřmánek, a v hlavě jim proběhne lecos, jo. A nakonec on to ticho teda přerušil jako první a říká, no tak to bude 650, pokud teda na to nechcete žádný papír. Tak asi jste už pochopili, že řemeslo má dneska opravdu zlatý dno. Ale já jsem si na samý dno sáhl až s opravářem plynových kotlů Karlem, který k nám jako dochází a který nám doporučil výborný plynový kotel, který má sám doma, jo. To je zajímavý, jak všichni ty řemeslníci mají všechny ty spotřebiče, všechny typy a značky mají doma. No, mají vyskládaný v obýváku, tam jede všechno, hučí to, jo. A oni jsou s tím spokojení. Ještě bych vám měl teda říct, že Karel vypadá trošku jako Louis de Funès, akorát při jeho návštěvách mě nikdy do smíchu nebylo, jo. Ten jenom za to, že přijel a na ten kotel se podíval, takhle se 2krát podrbal na bradě, bral 8 kg bez papíru, jo. No tak nám doporučil teda výborný kotel, s kterým byl náramně spokojený. My jsme s ním byli náramně spokojení, ale jenom do doby, než se 2 hodiny po půlnoci, kdy vypršela záruční lhůta, podělal. Takže přijel Karel. Karel přijel, podrbal se 2krát na bradě, tak to jsem věděl, že už to bude 8 kg, že jo. Otevřel ten kotel a říká takovou tu klasickou větu řemeslníků. Prosím vás, kdo vám tohle dělal? Já říkám, no vy? A on, jo takhle, no pojď, tak se na to podíváme. Já tam začal něco štylovat, jo, něco tam vyměnil, kotel naskočil, on odjel a ten kotel se zase posral. Takhle to udělal 3krát ten Karel, jo. Přijel, podrbal se na bradě, vyměnil tam něco, naskočilo to, posralo se to, jo, hotovo. Nakonec přijel a podíval se na to a říká, tak to už musí být jedině ta řídící deska. To vás přijde draho. Takže vzal řídící desku, vyměnil řídící desku, ta stála prosím nás 15 000, což byla polovina ceny toho kotle. Dal jí tam, nahodil kotel a kotel nic. Načež řekl Karel větu, na kterou do smrti nezapomenu, jo. Hergot, že by to nebyla ta řídící deska? Načež on ještě dodal. Víte, pane, já tyhle kotle vlastně ani moc nedělám, jo? Já říkám, jak neděláte, když jste říkal, že ho máte doma, že jste s ním spokojený. Ne, prostě vás takový kšunt, to bych si v životě do baráku nedal. Tak já jsem se rozhodl, než ho tam ubodám, že to nějak vyřešíme. Tak říkám, prosím vás, nemáte nějakýho kolegu, který ty kotle třeba dělá, který by vám poradil, jo, to jsem použil blbý slovo, poradil. Mě poradil. No leda Lukin, že bych zavolal Lukina. No tak jsme zavolali Lukina, Lukin přijel, otevřel kotel a říká, ty vole, Karle, to jsi nevšiml, že tady je přepálený ten malý jistící drátek tady, dole? Načež Karel zbledl a začal šeptat, jo.
ty, to mi neříkej, Lukine, ty vole, já jsem tam vyměnil tu řídící desku, jo. Načež Lukin řekl kouzelnou větu, no tak to má pan Tomeš tu desku, co se jako vyndal, si vlastně může nechat jako náhradní desku, až bude třeba potřebovat vyměnit desku. To už mě teda trošku bouchly saze, přestože jsem měl komín v tajku, jo. A říkám, ale on tam vyměnil jako nejen jako tu desku, ale taky čerpadlo a filtra, vůbec tak nějak všechno, jako. Načež se zase Lukin jako zamyslel a říká, tak to, pane Tomeš, znamená, že jste v podstatě vlastníkem 2 zcela funkčních kotlů. Svět řemesla je fakt neúprosný, jo. Takže vám řeknu jediný, Karel už nám nejezdí. Jezdí k nám Lukin. A vždycky, když si na tohle vzpomenu, tak jenom přemýšlím o tom, proč jsem se ve škole aspoň trošku hůř neučil, jo. Mohl jsem se vyučit a mít job snu. Díky. Pavel Tomeš.